Jdeme na další téma dnešního vydání Dobrého rána. Ano, budeme si totiž povídat s výkonným ředitelem společnosti Junior Achievement Czech Martinem Smržem. Hezké dobré ráno, vítejte. Dobré ráno. Vítejte u nás, dobré ráno. Už jsme mluvili v úvodu o tom, jak to udělat, abychom měli bohaté Vánoce, protože pro spoustu lidí je právě období Vánoc a svátků spojeno s finančním stresem. A to hlavně proto, že chceme svým dětem udělat ty bohaté Vánoce a utrácíme možná více, než bychom měli. Jak byste vy vysvětlil svým dětem, že Vánoce nejsou o drahých dárcích, i když si je třeba hodně přejí, ale ta rodina si je zrovna nemůže dovolit? Tak to je takový základ té finanční gramotnosti a myslím si, že to je téma, který se s těma dětma musí řešit vlastně celý rok. Potom to začít hasit už o těch Vánocích je to trochu pozdě, ale i tam se dá začít, ale vlastně je to o tom nějakým řízení toho očekávání. Vánoce jsou o zážitcích, o tom, co spolu strávíme jako rodina a ne o tom, jestli budeme mít stromeček zavalen dárky. A pokud tohle ty děti chápou, a to myslím si, že dokážou i ty menší, který přece jenom stále věří na Ježíška, ale i tam se dá vysvětlit, že například dětí je na světě plno a Ježíšek to musí rozdělit mezi všechny, takže dokážou i tyhle ty menší děti potom pochopit, že nemůžou mít oni úplně tu největší hromadu, co by si možná přáli. A u těch starších zase, když se s nimi hovoří a takhle se to plánuje, tak si myslím, že se to dá stále uřídit. V kolika letech tedy s dětmi začít mluvit o tom, že o Vánocích se rozhodně nebude zbytečně utrácet za věci, které teď a tady chtějí mít pod vánočním stromečkem? Říkám, asi bych to stále dělal individuálně. Záleží na tom, jak to dítě pořád vnímá ty Vánoce. Já vím, že naše dcera věřila na Ježíška hodně dlouho. Nevíme, jestli to bylo jako teda plánový, že chtěla vždycky ty dárky. Ale říkám, je to o tom, tu iluzi jim nebrat, ale s těmi, co se s těma už bavíme o té finanční gramotnosti, ono je to takový jméno, který se těžko popisuje, ale je to vlastně o tom, co děláme, jak vznikají peníze, jak se k nám dostávají, jak plánujeme něco na dovolenou, tak pak je vhodný s něma řešit všechno tohle a dá se to krásně na to navlíknout. Dokážu si ale představit argument, ke kterému se dítě dostane třeba ve škole nebo ve školce, když jste zmiňoval to, že Ježíšek nemůže každému nadělit hromadu dárků, ale tam ten můj spolužák, ten dostal obří Lego a já jsem dostal jenom balón. Jenom balón, si řekla? Teď? No. Jenom balón? Pardon. Souhlasím, ale že zase... balonek víc než stavebnice, že ano? No přesně tak, já jsem to chtěl zrovna říct. Zase, když se s nima bavíme, s těma dětskama a jsme s nima a máme s nima jakou aktivní komunikaci, tak jsme jim asi koupili ten balon z nějakého důvodu. Ne z toho, že jsme si jako šli těm hračkářstvím a říkali jsme si, to Lego je drahý, podívej, hele, balon, ten je docela levnej, no tak dobrý, tak mu ho koupím, že jo. Ne, jako vy asi víte, že jo, že on chtěl přece ten balon, protože tam čutá s klukama na plácku a chtěl ten novej, že jo, tak proto ho koupil. Takže já myslím, že ty dárky vlastně se přizpůsobí tomu, co ty děcka chtějí. Je pravda, že těm menším dětem to asi vysvětlíme s nás. Stačí říct, že Ježíškova firma letos nevydělala tolik peněz, aby mohl koupit dražší dárky, ale ve chvíli, Chci vidět, jak to budeš svému ročnímu dítěti vysvětlovat. Kristián pochopí úplně jasně. Už jenom kvůli tomu jménu samozřejmě. Ale pokud je to dítě starší a už vnímá, že Ježíšek dost možná je jenom taková pohádková postava a že to všechno funguje trošku jinak, tak jak třeba s ním mluvit i o tom, že některé rodiny jsou na tom hůř, ba co víc, berou si třeba půjčky na vánoční dárky a tak dále. A že my jako rodičové bychom chtěli, aby to dítě vnímalo, že takhle rozhodně ne a že naše rodina tímto směrem rozhodně nejde. Určitě dá se, když už jsou ještě, ty základy se budují zase, když jsou malí, že? Jako mnoha rodiny říká, vyzkoušíme to, že vlastně jako teď už máme moc těch dárků nebo moc hraček v tom pokoji dětským, tak se to snažíme třeba dávat zpátky do těch, já nevím, ty, co nemají tolik šancí, tak dávat to těm dalším dětem. A když se na tomhle jakoby buduje dál, tak se potom zase v tom pozdějším věku líp vysvětluje to, co jste se ptal vlastně o tom, že se to musí někde balancovat, že se musí plánovat. Určitě existují rodiny, které si můžou dovolit úplně všechno, ale většina z nás si musí nějakým stylem řídit ty finance. Že? No, velmi zajímavé téma finanční gramotnosti dětí, ve kterém budeme pokračovat i v
dalším pokračování dnešního Dobrého rána. Teď už Vánoce taky od nás. A aby byly krásné a klidné, tak vám teď nabídneme další servisní téma. To se bude týkat finanční gramotnosti dětí. Společně si o něm budeme povídat s Martinem Smržem, což je výkonný ředitel společnosti Junior Achievement Czech. Hezké dobré ráno ještě jednou. Dobré ráno. A čeká nás jedno velké téma. Aha. Myslíte si, že je dobré dávat dětem jako vánoční dárek peníze? Určitě. Já myslím, že to je příležitost právě tu finanční gramotnost těm dětem přiblížit, ale opět říkal bych to jenom těm, kteří nevěří na Ježíška nebo kteří už přestali věřit na Ježíška. Jak s tím pracovat? Promiň. Dobrý. Zeptej se. Ne. Od kolika let vlastně byste s tím začal a s jakým, jak byste to jako uvedl vlastně, protože ve chvíli, kdy je tam ta obálka s těmi penězi, tak jak to dítě vlastně navést, aby mělo tu svobodu vybrat si, co chce a zároveň, aby to nebyla úplná jako blbina. A jenom jestli můžu doplnit tu otázku, jak to vlastně vysvětlit? Že možná poprvé v životě toho dítěte Ježíšek nepřinesl jenom haldu hraček, ale k tomu jednu obálku. Zase, já myslím, že to je práce v té rodině. Když jsou ty děcka malí, tak za A věří na toho Ježíška, nebo jsou těsně potom, tak určitě ta rodina spolupracuje. Jo? Takže ta maminka řekne té tetě, hele, on si hrozně přeje tohle a tohle, že jo? A teta koupí ten dárek, jo? Ale potom, jakmile už víc a víc rozumí tomu, že se to plánuje, že se to nakupuje, že jo? Tak potom samozřejmě ty děti mají i jakoby chtějí ty velký dárky, já nevím, tablet prostě, jo. No a tak to není tak jednoduchý to pořídit, tak vlastně potom ty peníze dávají smysl, protože se řekne, hele, víš, jak si šetříš na ten tablet už od září, no tak tadyhle máš dáreček k tomu, aby se zase ten tablet měl čím dál tím dřív, jo. Takže vlastně jako vlastně s tím pracovat pořád a komunikovat s tím dítětem. A nebo tady je nějaký základ a pokud si budeš odkládat třeba z kapesného, tak... Přesně, jako víš, jak jsi říkal, že chceš jet na hory s kamarádama, tady máš jakoby do to už pořídíš ubytování. Prostě ten koncept je, že to má smysl a je to s tím spojený. Je to dobrý i pro toho, kdo to dává, protože on si říká, jo, Pepíček byl kvůli nám na horách s tím, co jsme mu dali. Pepíček zase ví, jo, to bylo od tety, já jsem s tím byl na horách. Že? Pojďme možná opustit vánoční svátky jako takové a bavme se o jakémsi celoročním vzdělávání dětí, co se týče finanční gramotnosti. Existují třeba nějaké mobilní aplikace, když děti mají asi nejblíž k těm digitálním technologiím, které dokážou ukázat v reálném čase tomu dítěti, anebo klidně celé té rodině, reálné výdaje, reálné náklady rodiny, reálné příjmy, tak aby se i ty děti mohly podívat, aha, můj táta s mámou vydělávají tolik, máme prostě takové náklady, tohle nás stojí a z toho by mě možná na ten tablet mohlo něco zbýt. Ne, víte samozřejmě, na co narážím. Jsi hodně daleko. Nevím, jestli jsou na to nějaký aplikace, nebo jsou, že jo, jako banky to dělají, ale já si myslím, že je důležitý prostě spíš si o tom povídat. Jo. Ono to vlastně začíná úplně od těch nejmladších let. Jo. My máme takový koncept, že jo, který děláme, že nejdřív jim říkáme, hele, tohle je jakoby potřeba, a tohle je touha. Jo, a potřeby ty se musí plnit, to je chleba, mrkev, touha je prostě, nevím, to Lego třeba. Jo. A s tím se vlastně, s tím konceptem se pracuje, zároveň nějak se představí třeba ten svět práce, jo, tak my to máme v tom úplně pro ty nejmladší, pro ty v těch mateřských školách rozdělení hrách a čočka, a za to dostanou korunku a tu korunku si potom můžou jakoby buď to zase ušetřit na něco dalšího, anebo si koupit nějakou tu touhu, třeba ty bonbony, jo? Tak takhle se s tím jak to správně pochopila, vy necháte rozdělovat hrách a čočku ano. A to je ta práce, za kterou oni dostanou jakoby ty penízky, že? No a on ten koncept vlastně, oni když ho pochopí, tak vlastně potom přijdou třeba i do těch rodin zpátky k těm rodičům, že? Protože ty rodiče jako ne vždycky říkají, hele, já dělám tohle, jsem manažer něčeho, jo? Ale prostě ty děti se pak jdou jenom do práce, že jo. A ty děti potom přijdou a řeknou, ale tak my jsme rozdělovali a to už jsme pracovali a co děláte vy, jo? A už je to vlastně jako ta příležitost s nima říct o tom, co tam v té práci děláte a proč vás vlastně ten zaměstnavatel vlastně jakoby v té práci chce mít, jo. A ty peníze
k tomu vlastně potom přispívají. Peníze jsou takový jako olej v motoru, že jo? Ty jako celou ekonomiku promazávají, aby to správně fungovalo, že jo? A ten koncept potom jde dál, jo? Tak pak jsou rodinný finance, kde se o tom povídá, to jsme byli v tom prvním. Potom jsou, co je okolo mě, co znám, jak fungují hasiči, záchranáři, kdo je platí, proč je platí, jak funguje televize, rádio. A tohle, když potom ten člověk, teda to dítě, jakoby ví, jak vlastně funguje ten svět peněz a co se všechno dá, tak to je dobrý základ pro to další rozhodování a plánování. Moc děkujeme za praktické rady, tipy a informace, jak přistupovat k finanční gramotnosti našich dětí. Díky, že jste byl hostem Dobrého rána. Krásné Já taky Vánoce. děkuji. Mějte se Mějte moc krásně pěkně. a taky skvělý sváteční dny. Naschledanou. Nashledanou. Naschle.